Já to prostě spolknu a je to ve mně. Bylo flik, co? You're the last one. Complete the mission. Další kill. A pořád jsem jednička. Are you serious? Vidíš, Kristo? Disgusting! Tam se něco za měro pohlo. Já jsem jediný na sajtu. Jakože animáce tady nejsou. Pěkný ace, Honzo. Děkuji. Ne, to by se... Yeah.